co je? Přepadla mě. Bez varování, v 7 hodin ráno. To není normální, co je to za lidi tyhle... Lidi z finančáků. Počkej, mluv pomalu. Ona byla u tebe doma? No jasně, že byla u mě doma. Všude tady byla. Teď odešla. Šmejděla mi po bytě, kontrolovala věci, koukala mi do šatníku a na kosmetiku, jestli to prej odpovídá mým služebním výdajům. Moc bych za to nedal, ale myslím, že další na řadě seš ty. Končím, musím varovat ostatní. Ty vole, no tak to potěž prdel. Kláro, dobrý ráno. Co vy tady? Dobrý den. Pojďte dál.